Vy jste byl na několika misích, ty. Mise si vybíráte sám, takže se na ně hlásíte, nebo jste osloven a buď přijmete nebo ne? Um, ty mise jsou mi vybrány, nabídnuty podle toho, jaký mám profil, co bych pravděpodobně byl schopný na tom místě zvládnout. Takže já jsem odjížděl jako chirurg s nějakým přesahem do traumatologie, úrazové chirurgie, takže mi primárně byly nabízeny válečné konflikty. Tempr, ta první mise, nebo ty dvě, byly na Haiti, což byla živelná katastrofa, tehdy drtivý zemětřesení a vlastně ta úrazová um, chirurgie je bez těch kulis války. Pak vlastně tím, jak si vás lékaři bez hranic otestují na první, druhé misi, jak fungujete, jak jste schopni třeba mimo jiné dbát na bezpečnost svojí, ale bezpečnost i svých kolegů a ctít vlastně pravidla, tak vás vlastně posílají do kontextu příkladně třeba tým války někdy na frontovou linii, někdy někam do týlu podle potřeby. Jeden z našich předchozích hostů byl Jiří Němčík, velitel týmu USAR, který třeba teď pomáhal v Turecku při tom zemětřesení. A oni právě říkali, že tam se hodně dbá na tu bezpečnost podle toho, kam vědou na nějakou tu misi. A že třeba to byl i důvod, proč se pomáhalo v Turecku a ne v Sýrii, ačkoliv vlastně obě ty země byly zasaženy stejným zemětřesením. A naopak vlastně, co já tak pochopil z lékařů bez hranic, tak vy naopak jako jezdíte třeba i do těch válečných konfliktů. A tak jak se řeší bezpečnost vás? Protože to je určitě jako velmi důležité. Jezdíme de facto tam, kam už třeba nikdo další jako nejezdí hmm. nebo nechce. Velmi často se stane, že jste na frontové linii, třeba v tom Afganistánu, což je moje osobní zkušenost pět měsíců, a vlastně žádný další humanitární hráč už tam prostě není, protože je to příliš nebezpečné. Nicméně ta organizace, existující už velká desetiletí, má spoustu bezpečnostních pravidel, je velmi dobře mezinárodně rozeznaná a vlastně nikde neotevíráme misi v případě, že kterákoliv z těch nesvářených stran řekne, my vás tady nechceme. Pak je to bezpečnostní hmm. riziko. Pokud se všichni dohodnou, a příkladně v tom Afghánistánu to byly prostě Taliban, opoziční jednotky, lokální kmenové vedení, protože to je kmenově řízený stát, řekli ano, my vás tu respektujeme. Takže obě ty válčící v strany se musí dohodnout, pět, jo, jasně, se musí <laughs> dohodnout, že vás tam chtějí. Všem vlastně ukážeme, co děláme, kdo jsme, pozveme je do nemocnice nebo jim vysvětlíme, ještě než tu nemocnici otevřeme, co bude součástí ty péče, že to je bezplatné, že nerozlišujeme mezi pacienty, že jsme na všech stranách té frontové linie, že jako ne, ne, nestraníme jedné straně, ale snažíme se být všude. Mm -hmm. A pokud je tohle akceptovatelný, akceptované všemi stranami, v ten moment my nepotřebujeme a nikdy nemáme neprůstřelnou vestu, helmy a tak. Běháme prostě pro těch projektech v bílém tričku s emblemem lékařů bez hranic a jsme neviditelní. Nejsme cílem. Pro ty lokální v ten moment nejsme cílem, ale vlastně vítanou příležitostí, když už je potřeba nějaká lékařská péče, tak ví, že ji poskytneme vysoce erudovaně, přestože v primitivních podmínkách bezplatně a je nám úplně jedno ten politický, náboženský nebo jiný kontext. Mm. A v tom případě, ale vy jste v jednom z předchozích rozhovorů říkal, že někdy tam jste jako v civilu, že nemáte to bílý tričko. Uh. Tak to mi přijde, že by mohlo být pak bezpečnostní riziko. Mm. Nebo kdo, kdo o tom jako rozhodne, že. Tenhle, jako tenhle výlet tuhle misi nebudeme dělat v bílých tričkách? To jsou právě lidé, kteří rozumí té bezpečnosti, existují takzvaný low profile mission, hmm. kde máte funkční nemocnici, ale prostě pohybujete se v džínách a v černém tričku, protože možná by tam to tričko bylo trošku jako pěs na oko, přesto všichni bezpečně ví, že jste lékař bez hranic. Takže ty místní tam tamy fungují perfektně. Prostě vy se tam pohybujete a všude jako ví, kdo jste. Ti lidé si to prostě jednoduše řeknou. Takže i na těch low profile misích kde nemáme ten úbor, tu naši uniformu, bílé tričko s emblemem lékařů bez hranic, tak jsme identifikovaní nebo identifikovatelní. Každý z nás má ID kartičku, na které má prostě jméno, příjmení, fotku a komu přísluší, když se někde legitimujeme a takovýmhle situacím dochází, ale prostě nejsme primárně terčem. To, že nás někdo zkontroluje, ještě neznamená, že nás někdo zastřelí. No ale i přesto jste se určitě někdy dostal v rámci mise do nějakých problémů, kdy jste byl třeba v ohrožení. Dostal jsem se do situace, kdy na mě asi osmiletý kluk mířil z pěti metrů na Betim Kalašnikovem na místo spolujezdce. Tady říkáme se radlo smrti a děláme si z toho trošku legraci, ale statisticky skutečně na tomhle místě spolujezdce dochází k nehodám těžkým. A jaký to bylo zemi? V Afganistánu. A, a tady se tomu se radlo smrti říká proto, protože tam opravdu jako v, občas se stane v nějaký, řekněme, válečný úraz. Takže na mě mířil takovýhle malý kluk, ale jenom pár vteřin, než přišel asi jeho bratr tehdy, dal jsem to i do knížky a dal mu strašlivý pohlavek, až mu ten kalašníko vypadl, omluvil se. A um, byla to prostě jenom taková jako dětská blbost. Takže zapomenu to, pokračovali jsme dál. Já jsem si zkontroloval, jestli jsem si nestříkl do textilu. A proběhne vám samozřejmě celý život hlavou, protože život v Afghánistánu nic neznamená. A tam vás zachránilo to, že ten starší bratr poznal, že jste měl přesně nějakou vysačku. Myslím že si, že to tak neznamení. bylo. My jsme tam prostě když vám řeknu, jaké byly bezpečnostní pravidla třeba v tom Afganistánu, jsme každý den odjížděli 8.00 přesně ze základny do nemocnice, která byla vzdálená asi 500 metrů, konvoj dvě nebo tři auta a přijížděli jsme zpátky z nemocnice přesně v 17.00. Cestou jsme překonávali frontovou linii, na který se normálně přes den ve městě bojovalo a fungovalo to tak, že když jsme v 8.03 dorazili k té frontové linii, tak obě strany ukončily palbu, rozebrali barikádu, která tam byla, nechali projet lékaře bez hranic, složili tu barikádu, rozestoupili se a znovu začali střílet. A takhle to zopakovali. V 0. Kolem nás se v tom městě odehrávaly, to byly výbuchy na týdenní bázi, velký nálože nebo po domácku vyrobené věci. Jednou nám vybuchla nálož 50 metrů od našeho bydlení, vystřílelo to v okna, všichni jsme se sešli nahý tehdy v bunkru, ale nebyl to útok mířený na nás. A vlastně přesto, že takhle jakoby ve válečním vřavě, tak prostě se zavřený v nemocnici. A když se zeptáte místních lidí, kteří výrazně převažují, protože páteř lékařů bez hranic jsou místní lidé, jestli jste jako v nebezpečí v týdenní nemocnici, přestože přes vás lítá dělostřelecký granáty, tak vám řeknou, tohle nejbezpečnější místo, jako tady v tomhle tom městě, já byl v, konkrétně v Kunduzu, buď v klidu, a i kdyby sem prostě někdo vtrhnul a chtěli vám jako ublížit, tak my jsme tady živej štít. Což je jako docela emotivní, když vám někdo no, jako no. řekne, že za vás položí život. Hmm. Ale přesto vlastně, i <coughs> když se to většinou děje takhle a jsou tam ty bezpečnostní opatření, tak byste vy vyprávěl, že nějakou dobu potom, co jste opustil jednu nemocnici, tak byla vybombardovaná. A to způsobila americká armáda. Znovu se vracíme do Kunduzu rok 2015 hmm. a fakt to byly dva měsíce, kdy jsem odjel z té nemocnice. Byla to jedna z nejlepších nemocnic lékařů bez hranic, vybavená fakt špičkově a vybombardovala ji americká armáda bez sudání důvodu a bez nějakého prošetření. Vlastně nás tím zablokovala i prakticky v tom, že jsme tam léta nemohli odevřít další misi z toho důvodu, že jsme vlastně najednou neměli garanci jedné strany. Hmm že se vlastně jako dá vybombardovat nemocnice, ve které zahynulo 42 lidí, z toho 8 lékařů, všechno to byli civilisté, nebyl udán důvod, pořádně suspendovali jednoho generála, nikdy se to neprošetřilo. Byla na tím, Ani také po letech to není prošetřený. Byla ustanovená komise, tehdy se probudila asi po 40 letech jedna nezávislá agentura, která takovýhle váleční zvěrstva vyšetřuje a my jsme jí vlastně poskytli jako lékaři bez hranic všechny potřebné podklady a druhá strana tehdy za prezidenta Obamy neposkytla nic, takže se to vyšetřování nikam neposunulo. A pak vlastně jako jsme museli fakt dlouhý měsíce, roky čekat, než se tam postupně, dneska tam běží klinika, už není tak řekněme rozsáhla a tak dobře vybavená, znovu v Kunduzu prostě jsme i dneska vlastně v době, kdy tam je vláda Talibanu, fungujeme, um, um, ale prostě už to není ten původní projekt a padly tam ty ty, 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 bezpečnostní záruky. Ale pro vaši informaci sledujeme teď velmi intenzivně, co se děje na Ukrajině, jaký jsou tam zvěrstva. Zdaleka to není jediná válka, která na světě běží a běžela. Zdaleka to není největší počet lidí, který prostě z důvodu válečných konfliktů umírá a uh, bombardování nemocnic jako bylo, je a pravděpodobně bude. V Jemenu v roce 2019 bylo asi 117 raketových útoků na nemocnice lékařů bez hranic, Červeného kříže, mm. Červeného půlměsíce. Prostě se to děje. A Dostal se teďka nabídku třeba jet na Ukrajinu? Příště uh, jsem se aktivně přihlásil vlastně první dny, ale strašně s velkýma nervama, kromě toho, že mám teď další dva malý kluky, hmm. tak um, jsem prostě si říkal, ty, já tam vlastně jako vůbec nechci, tohle je pro mě um, úplně jako by mimo kontext, lékaři bez hranic se docela dlouho, už jako pár um, let zpátky zabývají i takovými katastrofami jako jaderný útok. Uh, když... Uh, tady na začátku zejména chrastili všichni prostě dennýma zbraněma znovu, zažil jsem částečně trošku jako studenou válku. V té době jsem dospíval. Tohle bylo za mě jako intenzivnější, tak se vám tam prostě nechce, nicméně, asi mi to nešlo se nepřihlásit a jenom jsem doufal, abych tam nemusel, aby mě a tak to i dopadlo. Ukrajinci jsou strašně šikovní v tom, jak si poskytují zdravotní péči, co jim vlastně poskytujeme my jako lékaři bez hranic, je materiál, pomáháme je prostě třeba vzdělávat, předáváme zkušenosti, které máme z těch jiných válečných konfliktů, a to je současná role lékařů bez hranici.

Jo, takže zahraniční lékaři tam nejsou teďka jsou z lékařů jsou, bez jsou, ale řekněme, nejsou v té, na, na té frontové na linii, linii poskytují ten servis, o kterém jsem mluvil. Hmm. zejména logisticky a řekněme, že ta kapacita lékařského personálu tam není tolik potřeba, protože oni jsou schopní prostě kapacitně si to pokrýt z toho, jaká je tam zdravotní uh, síť uh, a jak přesto, že tam je prostě váleční konflikt to zdravotnictví tam funguje úplně jinak, než když to srovnám třeba s jižním Sudánem. Hmm. A tam se obě ty strany domluvily na tom, že budou. Respektovat lékaře bez hranic? No, právě to je jeden z těch problémů, který úplně jako nefunguje. My jsme poskytovali zdravotní péči v Rusku. Před konfliktem v řadě třeba kriminálů jsme poskytovali péči pacientům s tuberkulózou, kde byla třeba rezistence na antibiotika. To je jedna z našich, nebo nejedná, ale mnoho misí, které v Rusku fungovaly. Ale vlastně ty záruky jsme tam samozřejmě nedostali nebo neměli. Takže velmi omezeně. Vždycky se snažíme najít nějakou cestu, takže proto tam přítomnost na Ukrajině je a myslím, že jako masová ze strany i Lékařů bez hranic, ale celý řady dalších humanitárních organizací, ale prostě nejsme v tenhle moment řekněme úplně jako v, v, v srdci toho konfliktu a protože ta péče je tam prostě relativně dobrá, tak je tam víc potřeba těch logistiků, inženýrů, dostat hmm. tam materiál a tak dále, než prostě samotných lékařů. A v tom Rusku stále jste? Nebo ne? Přiznám se, se, že teď tuhle otázku nedovedu odpovědět. Hmm. Uh, nevím, upřímně.